Tak, aloha, já vás tady zdravím u dnešního streamečku a dneska se podíváme na hru, který proběhlo několik updateů, se mě jako zaujala, jsem zvědavý na další nové věci, protože nějaký updatey už jsem hrál, nějaký update ještě ne. A to je hra Stationeers, kterou už jsme hráli dřív, mám z ní sérii na YouTube, kde to bylo velice zajímavý, bouchla mi tam základna a tak dále a tak dále a tak dále. Někteří lidi to znají a dobře vědějí a viděli to milionkrát. Dobrý, co do... Proč to píšeš takhle, Albinku, pro boha? A my dneska se podíváme na jednu z planet, který přidali vlastně v dalším updateu. Nevím, jak se to píše. Nekoukal jsem, počkej. Teď se nepodívám. Já to bych chtěl, když tak potom opravím, ale ono to není důležitý. A... Teď nevím, co jsem chtěl říct. No každopádně, jdeme se na to podívat. Proskoumáme planetku, jak píše teda Albínek, že to je Loulan. A... Uvidíme. Jsme úplně na začátku hry. Já jsem teda vytvořil úplně nový save. Sluníčko akorát vyšlo a my se půjdeme někam rozběhnout, protože na téhle planetě, co jsem tak zjišťoval, no, povídal si o tom, že ti... Jo, explodovalo mi to sérii, to jo, třeba se toho dočkáme zas. A my se tady půjdeme někam proběhnout nějakým směrem, protože na téhle planetě údajně by to měla být opuštěná planeta po nějaký civilizaci, kterou zasáhla nějaká katastrofa a tak dále a tak dále. Měly by tady být nalezitelný nějaký struktury, tamhle už se něco dogenerovává, takže já bych chtěl běžet ideálně směrem na nulu, aby se to dobře pamatovalo ve chvíli, kdy umřeme, aby jsme naší základnu potom zase krásně našli. Takže se většinou snažím tadyhle dole na kompasu si nastavit nulu. Aha, mě to nechytá kurzor. Tak to je trošičku blbý. Když to přehodíme... Přepneme to zpátky. A teď už bychom měli vidět i myš, jo, výborně. Takže když se to podíváme, tak ještě jednou tady dole máme kompas. A já se vždycky snažím, když takhle někam dobíhám a něco hledám, tak se snažím běžet nějakým konkrétním jedním směrem, který si dobře pamatuje, protože ve chvíli, kdy umřeme, tak vlastně tohle, kde teďka stojím, tak je spawn bod a od toho spawnu vlastně ve chvíli, kdy my doběhneme někam daleko, že ta základna není úplně dobře vidět nebo tak, tak se taky potom můžeme ztratit a běžet někam úplně jinam. Každopádně my se takhle rozeběhneme, tamhle už se něco generuje, něco malého nízkého. Má to tam nějaký solární panel, jestli dobře vidím. Tam bychom se mohli jít podívat. A teoreticky, když takhle budeme běhat po těch základnách. Železo, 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 výborně. Jak se tady, tady se asi nesprintovalo úplně, jakože by se sprintovalo. Jinak... Bylo taky psáno, že na téhle planetě není ani tak problém, tyjo, tamhle nějaký izvejtajem, to vypadá, že na téhle planetě není problém s materiálama a tak dále. Jediný, co se oficiálně na téhle planetě negeneruje, je kobalt, ale to já jsem si upravil v saveu, rovnou se k tomu přiznám, protože kobalt se v rámci téhle planety dá získávat jenom díky cestování do vesmíru a my to tady budeme muset nějak pokopati. Protože tamhle dole to vypadá, že je nějaký zdroj čehosi a to by se nám eventuálně mohlo celkem hodit. Pokud to teda není jenom, jo, je to baterka. V nabíječce vypadá to tak. Light, tady kyslíková bomba. Tak, pokopem to. Vypneme baterku, ať si ji zbytečně nevybíjíme a tady to si sebereme. A koukám, evidentně to vůbec nevezmeme sebou, protože nemáme prostory.
tohle co? Tool belt. Mesil jsem nahoru. Máme u sebe jednu baterku, druhou baterku máme tady. Třetí baterku jsme našli tady, jo. Dobrý. Flare já nepoužívám, takže ty si vyhodím a vezmu si baterku, to je pro mě cenější, nevím. Tak zase escape přiblblej. Jsem zvyklý ze všech nabídek vyskakovat escapem, což je samozřejmě problém, protože všechny ty nabídky, nebo respektive některé hry, nemají vyskakování z nabídek přes escape. Potřebovali bychom najít základnu, a tuším, že to zrovna bude tamhleta, jestli je to ta, co si myslím, s tím výtahem, který jsou tady tyhle ty baťušky. Protože my můžeme u sebe teoreticky níst mraky batušků a tím získáme celkem dost místa na materiály, což se vyplatí. A budeme běhat tak dlouho, dokud nenajdeme kvalitní RTG, a tak nemusí být ani kvalitní, stačí najít jedno. Jestli tady teda ještě vůbec jsou, protože nám se proběhla nějaká aktualita, co je klidně možný, že to zrušili, že jo. Jo, a sem nahoru se nedostaneme, protože nemáme žebřík. Každopádně tamhle v tom blikajícím nesmyslu většinou bývá nukleární baterka a tam bych se jako docela rád dostal. Ale vzhledem k tomu, že nemáme skafandr, nemáme jetpack, zkusíme to trochu občůrat. Já tady totiž určitě, to je solární panel kit, arc furnace, autoleč a nic jinýho. Zase escape, ježišmarja, no milionkrát si ho zmáčkni. Tak, tady něco zkusíme zahodit. Třeba tohle, proto se případně pak někdy vrátím a já ještě zaběhnu tam ty základně, o který víme, protože tady v okolí nic dalšího nevidím. A zkusíme se podívat, jestli tam není žebřík, protože jestli tam bude žebřík, tak ten si vezmeme sebou a plácneme ho tady na tuhle stůl, aby jsme se dostali nahoru. Páč, to se vyplatí se dostat nahoru. Jo, by the way, vidíš Albinku pod tou mojí kamerkou, že už jsem tě tam zvětšnil? Tak a tady to vypadá, že tady asi žebřík úplně nebude. Tak, co by nám mohlo pomoct? Zábradlí asi úplně ne. Tady se něco válí na zemi. To je mikrovlnka, jasně. Což by mohlo znamenat, že tady se bude něco schovávat někde v podzemí, v podlaze. Tady by měl být teda stůl, jestli jo. Nás netrápí. Nevím, no co nadělám. Ale to je jednoduchý, když to neobnovíš, tak ono to tam odsaď teoreticky zmizí. Jo, tady jsou akorát dveře, rozsvítíme si, jak něco vidíme. Dveře nám ničemu nepomůžou. Tady je ten solární panel. A tady je jenom tohle, jo. To je flaša na nitrogen. Jsem si předtím nevšiml, je plná, to by se mohlo hodit. Tady jsou nějaké trubky, to nás netrápí. A no tady není nic použitelného. Kdyby tady byly třeba aspoň schody nebo něco. Jak bychom to provedli? Mám pocit, že od té doby, co jsem to hrál naposled, tak se tímhle s tím bláznivým krumpáčem, on to teda je, jak tomu říkají, nějaký ten horolezecký cepín, tak se s ním teda těží podstatně líp, než se s ním těžilo dřív, ale zapadá slunce, to je blbý. Konzerva by se určitě hodila, protože tady máme možnost umřít na hlad, to nevím, jestli jsem říkal, že na téhle planetě zabíjí dvě věci, a to nepozornost a hlad. Automat, práva byla zadržena. Ježíš Maria Albinku, co jsi tam zase napsal?
Dá se tam vlézt, ale musíte základny odříznout jeden šikmej blok a dát ho pod ten žebřík. Povolit. Šikmej blok, jo. Čím se tady běhá? Tímhle ne, tímhle ne, tímhle ne, tímhle ne. Kapslokem taky ne. Tady se neběhá, já myslím, že tady je nějaký rychlejší pohyb. Tak, už mi to píše, že mi je prý údajně zima. Venku je minus jeden stupeň, to přežiju. Musím odříznout šikmý blok. Což znamená, že já bych musel tadyhle žebřík dát opatrovejš. Takže tohle uklidíme, čím demontujeme žebřík. Vrtačkou? Ne. Bruskou. Pochopitelně, jak jinak. Tak. Vezmeme si žebřík, položíme ho. Nech mě. No, tohle přesně nechci. Já potřebuji se dostat tady na ten blok, bláznivě, já na něj nevyskočím. No, a když vyskočím, tak mě to pošle do pryč. On se jako žebřík už nedá. Cčko, já ho potřebuji položit sem. Výborně, to by klaplo. Teďka zase ten Angel Grinder. Neboli úhlovou vrstvu, odříznout tohle, on mi to spadne na hlavu, výborně. Tak. A ten teoreticky postavíme. Proč se nechce otočit? Já ho potřebuji otočit. Hold C, držím C a ono se mi to neotočí. Rotate left, rotate right. Takže delete. Tak. Aspoň, že to. Teď bychom měli být teoreticky schopný, když budeme šikovní, jakože nejsme, tady takhle proběhnout a chytit se žebříčku. Výborně, jsme nahoře. Tak a jak jsem říkal, tadyhle je mimo jiné jídlo. Jídlo berem a je tady nukleární baterka. Tak. Tohle to dal, mikrovlnka, dál tady asi nic nepotřebujeme. Ještě tady je takhle za rohem žebřík nahoru. A tam občas bývá něco zajímavého. Tady je akorát počítač, ale nemá v sobě ani desku. Takže nic. A my bychom teoreticky mohli svářečka, vrtačka, do vrtačky bychom si to mohli dát, protože vrtačka je problémová na baterku. Takže tu vyhodíme, dáme si tam tuhle velkou. A tahle malá bude se nám k něčemu hodit? Asi ne, ještě máme dvě velký a předpokládám, že časem najdeme zase něco použitelného. Takže tu tady zase escape. Arr. Tu tady vezmeme. A protože nejsme skety, tak jim sem vrátíme tu malou. Ať tady mají aspoň něco. Tak ona stejně bude za chviličku mrtvá, ale to nevadí. Slezeme dolů. Propadneme do trojúhelníku, to se vyplatí. Tak, vyskočíme. A teď bych potřeboval někam pobrat tohle. Co je plastic sheety, iron framey a iron sheety? Jak to, že mi nemizí jídlo? Mělo by mi mizet jídlo. Settings. Gameplay. Hunger rate 0. Jak to? Tam má být 0,25. Tak tam dáme 0,3, když tady 25 není.
Nevím, kolik tam má být teda jako originál, ale co jsem koukal do saveu, tak tam bylo nastavený 0,25. Nevím, jestli je to správně nebo není. Padesát? Co padesát? Tak. Je takhle. To mě zmátlo. Normálně se říká 500. Hele, ale víš co? Když už to takhle řekl, tak já, protože vím, že se mi bude hodit, tak si ten žebřík stejně vezmu. Tak. Žebřík vezmeme, duct tape, tady nám tady k ničemu, když nemáme skafandr. Stejně jako tady tahle pilule, ta taky nefunguje úplně, jak bych si představoval. A my si teda tady můžeme vzít sebou aspoň něco. A obětu jednu rajčatovou máčku, abych si to vzal všechno. Tak otočíme se nějak rozumně a běžíme zase na nulu. Sice teda teď už budeme běžet nejspíš trochu úplně mimo ten směr, co je spawn, ale aspoň víme, že jsme potkali tady ty dvě bejsky. Tak. Bobíšek, nazdárek, pane. Jsi se taky přišel podívat, jo? Ale dneska ještě nic bouchat nebude, dneska nic nemáme. Teď momentálně jsem ve stavu, kdy hledám batohy. Tak jsem zvědavý, jestli nějaký batoh najdu, protože to je na tuhle planetu asi nejzásadnější věc, která je potřeba. Zasnu světlo, tolika není potřeba. Až tahle planeta je placatá, člověk nikam nespadne. Das ist Katastrophen. To teprve přijde, to teprve přijde. Tak, stále běžíme na nulu. Jo, hele, už mi jídlo ubývá. Ty jo, a docela rychle. Jsme na 98%. Já už to vidím, jak tady budu chcípat na žrádlo. Přesně jak to psali v tom tom. Protože na téhle planetě se standardně jako nic nevyskytuje nikde. Velký barabum asi tak teďka ještě nehrozí. I když je fakt, že když jsem se jednou dokopával na jedné malé základně pro RTGčko, tak sice tam svítila cedulka jako varování, varování, varování. Já jsem na ní úplně jako se vykašlal. Kopal jsem z vesela dál a jak jsem kopal z vesela dál, tak mě to zabilo, protože tam byl nějaký divný přetlak. Ale další bejska. Jdem se do ní podívat. Byl tam nějaký divný přetlak a tak nějak mě to rozlisovalo o stěnu. Zapneme světlo a uvidíme, co tady bude zajímavý. Vypadá to, že je větší než tam ty předchozí. Tak. Co máme v této místnosti? Nic, to je překvapení. Jinak tady tyhle ty bejsky jsou taky ideálním zdrojem materiálu. Hele, tady máme nějakou ceduli. Neautorizovaný vstup, Bůh ví co, nezájem. Tak, to je přetlaková komora. To je přetlaková komora a tamhle vnitř už něco je a tam já se nedokopu tudy. Takže to zkusíme takhle. Ne, není tam nic. Neříkej mi, že by tady měli takovou úplně prázdnou bejsku. Ježi, jako možný je všechno, jo? Ne, že ne. Ale to bychom měli trochu smůlu na ty bejsky momentálně. Ne, tam něco bude. Tamhle za těma dveřma něco bude. Tak. Žebřík si tady odložíme, za chvilku nám bude svítat. Hlavně ho tu pak nesmíme zapomenout. A jdem se tady takhle zkusit prokopat tamhle k těm dveřím. Na ty vezmeme páčidlo a otevřeme je. To jako bude fungovat. A ono se třeba i rozední, že něco uvidíme. Ale jo, přijde mi, že se s tímhle kope líp. Jako myslím si, že to byl mnohem větší oprus.
něco takhle vyčistit. Tak, páčidlo už svítá, tak zasneme světlo, koukneme se na východ slunce. Nebo možná slunce za červí dírou, já nevím, když je to takhle hezky zobrazený. Jo, přetlak, to je zlo. Obzvlášť přetlak na nesprávném místě. Hele, jak mě to teďka odfouklo hezky. A takhle, když vás to odfoukne, máte za sebou stěnu, tak je to fakt blbý. Kutej, kutej, kutej. Hele, tady je skříní. Teď je otázka. Je v nich to, co hledáme? Open. Něco, to ale, co to je? Uvidíme. Ammo box, pistol, náboje. To mě úplně nezajímá. Jo, bomby, no super. Takže my jsme ve vojenský základně. Proto je to zelený. A ta, tady zvenku to ale poznat není, že je to vojenská základna. No jsou takovýhle základny totiž různýho typu. Buď máte takhle právě vojenskou, který je vojenský vybavení, což znamená pistole, bomby, různý brnění a takové, nebo brnění, jakoby ty skafandry, nebo armádní nesmysly a tak. Pak jsou červený, ty jsou zase většinou hasičský a tam právě jsou ty baťohy. Já se chci podívat, co je tohle. Takhle. Takhle. Hele, to by mohl být jetpack, ne? To by se hodilo, to by se velmi hodilo. Kam se ty dáš dát? Na trojku? Ne, na čtyřku? Na čtyřku se dá dát. A je to jetpack, výborně. Tak, tohle zapneme. Sem si přesuneme baťok, batoh takhle otevřeme, otevřeme tohle. Tady si to trochu rozházíme, tak jak jsem na to zvyklý. Tak. Batůžek, tady máme dokonce nitrogen. Takže teoreticky můžeme už i lítat, což je super. To je jako dobrý díl tohle z toho najít. No a sem se právě dají vyskládat další batůžky, takže tady člověk potom může mít otevřený panel miliony batůžků. A funguje to fakt pěkně. Ještě si tady takhle přehodíme ten tool belt. Ať ho máme bokem, ani s víc tam zatím spát nemusíme. A hned máme o malinko víc prostoru. Výborně. Výborně, výborně. To jsme přesně potřebovali. Ale hlavně můžeme lítat. Což je super. To je jako dobrá varianta, že v té základně předtím jsme našli kanister s palivem a týhle z tý jetpack. To je jako, to je bomba. Flyhack. Jo, jo, jo. Flyhack ve skřínce. Tak. No vidíme, co najdeme dál zajímavého. Tamhle už problikává něco velkého. Něco hodně velkého. Rozhodně většího, než jsme naštívili teď. Tak se to k tomu naštrádujeme, uvidíme. Jak moc to bude rozbitý. Co tam najdem nebo nenajdem. Prohledávat tady ty zvědny, to je zajímavý. 94% jídlo, musíme si hlídat jídlo, nebo budeme brzo umřetý. A to nechcem. Tak úplně největší to zase není. Má to tam vejtah, má to tam radar, jestli dobře vidím. No, počkat, ale to je jako zajímavá struktura. Takovouhle strukturu jsem, myslím, asi ještě neviděl. A nebo to je ta největší nepoškozená, nebo nejméně poškozená hasičská. Ta bývá zhruba takhle podobně. Jo, ale ta je pěkná. Tak takhle nepoškozenou jsem ještě neviděl. To je moc hezký. Tamhle je další něco malýho. Škoda, že to má rozmácený tady tuhle solární plantáž. Tady je celku, tak je to taky zajímavý. Alko, nesvítí nám tady světla, což znamená, že tady ta základna nemá energii. Což je škoda, ale minimálně se tady dají zajít. Tamhle ty skřínky jsou důležitý. V těch jsou totiž většinou batůžky, výtah momentálně nepotřebujeme, tady dnes nic zajímavého není. A by the way, v těchto základnách se dobře nacházejí tady tyhle ty jakoby silnější ty izolované kabely, které jsou potom potřeba jakoby na ty větší napájecí systémy. Tak ty se tady dají velice krásně najít.
A je to celkem funkční. Jo, a tady ta část je taky rozbitá. To je taky škoda, protože tady dnes bývá kryokomora a tady ještě nějaký další věci. Co si tak jako pamatuju. Zapneme jetpack a doletíme se podívat tady do skříněk. Tak. V první řadě otevřeme pětku, protože si tady vezmeme tyhle prachy, sice nevím, čemu to je, ale 8, 8 000 Eček člověk jen tak na zemi nenajde. A hrneček, uniforma, to nás nezajímá. Míč, tableta, knížka, bedna, to nás taky nezajímá. A kitky, tak tady nejsou batušky. Bohužel. Cardbox je taky dobrý. Je to sice malý úložiště, ale pro začátek se hodí. Tak a dáme si do něj mimozemskou kytičku, pilulka, že bychom si vzali sebou Wilsona jen tak ze srandy. Asi není potřeba. No a vyrazíme někam dál, že tady toho víc už nenajdem. Tamhle samozřejmě mohli bychom si vzít kompletní solární panel, ale to až budeme řešit bejsku jako takovou, tak se sem můžeme klidně vrátit. Vyskoč z toho, pryč, jdeme. Dobře. Vezmeme to. No, jasně, tak zapadneme do druhý. Tak a tady nahoře ještě něco je? Jo, tady nahoře jsou denní senzory. Kdyby náhodou někdo potřeboval denní senzor, tak je tady. Jako dají se tu najít zajímavé věci. Tak a ta další základna je tamhle to, na kterou jsme chtěli jít. Tak. Jo, vypnu to. Výborně. To taky vypadá relativně velce. To vypadá hodně velce. Akorát je to teda docela řádně zahrabaný. Tohle je asi největší bejska, co se dá jakoby tady najít. Ale ta je zničená hodně a je hodně zasypaná pískem. Ale teoreticky nevím, jak moc je poškozená, protože to poškození nevidíme, pač je to v zemi. Ale teď je otázka. V těchto z těch bejskách totiž právě už může být to RTGčko, se dá najít. Tady nemáme kudy by se tam dalo vlíst. Protože tady, když se vleze do toho prostředka, tak to zkusíme tudyma. Teď to bude taková mravenčí práce, budeme celkem dost těžit. Blum, blum, blum. Tak, dělej něco. Krom toho, že už se zapadá sluníčko. Tak, na tohle potřebuju Angel Grinder. Tak, odstraníme. Ale to fuč. No a jedeme dál. Tady by měly být taky skřínky. A v těchto těch skřínkách bývají uniformy. Plus teda samozřejmě zase nějaké jídlo a nějaké kravinky. Což já bych si mohl takhle to jídlo jakoby přesunout do té krabice. Tak. Ale hele, skřínky nejsou zelený. By tady mohlo být třeba i něco jiného použitelného. No a tohle jsou přesně ty schody, které vedou Bůh ví kam dolů. A tam dole by měla být ta zajímavá místnost. Každopádně v této základně určitě zůstávat nebudeme, protože bychom ji museli celou vyhrabat a to je práce na dlouhé hodiny. Když jako takhle to vypadá, že to jde celkem rychle, ale není to úplně ono. Tak, žrádlo, výborně. Wilson další. Jo, tady máme uniformu vojenskou. Tady máme další uniformu vojenskou a tady další uniformu vojenskou.
Jediný co, tak bychom mohli vzít tohle, svičnout si to, tady z toho si takhle vyndat věci, ať máme černou uniformu. Ono to sice, jo, tak ono to sice není úplně vidět, že bychom měli jinou uniformu momentálně, ale aspoň nemáme tu plně základní. Tady tohle to všechno ostatní si asi zatím brát nebudem, protože si nejsem jistý, jestli to fakt jako přidává něco nebo ne. Tak tohle rozebereme čím? Akučkou. Jo. Tak. A zkusíme se tam dokopat někam, jestli se někam dokopáme. Jo, tady už jsme se zase chytli na žebřík, to nechcem. Ale necháme ho tam, protože ten budeme potřebovat, až se budeme snažit dostat ven. To znělo jako průvan. Nevím, jestli to u vás bylo taky slyšet. A na průvan je dobrý si dávat pozor. Tak, tady dole žebřík už není. Takže my rozebereme ještě tohle. Tak, tohle ne, ale... Jo, počkej, proč si beru tohle, ještě na to potřebuji kůčku. Tak. Tady to asi pozbíráme, ať se tady nemotá. Můžeme jich mít u sebe v jednom staku pět, tak to je v pohodě. Tak dobrý, že se mi teďka uložil svět. A když vidím tady to poškození, tak si myslím, že tady nic nebude. Rozhodně není zajímavého. No, tady je rozbitá i podlaha. Tak, zkusíme tady odsaď takhle kopat sem. Chtělo by to nějakou jinou čičku na tu baterku. Aby člověk viděl trochu víc do široka. Ale tady už není vůbec nic. My už jsme v hlíně. Dobrý. Nebudeme tady se ztrácet čas. Prohledáváním něčeho. Takhle. Tady akorát nabereme jídlo, protože jídlo se bude hodit. Tyčinka, plechovka a to poslední je taky plechovka, to máme relativně dost jídla. A půjdeme zase o kus dál. No. Tak, nula je tímhle směrem. Tak. Zhasneme světlo a běžíme. Uvidíme, co zase objevíme zajímavého. Ale ten jetpack se jako povedl, no, ten je super. Ještě bychom mohli najít nějaký krabice, ale už mám uniformu poškozenou. Když se na to podíváme tadyhle z dole, tak už je poškozená, jak tam na mě něco fouklo. Vlastně jak jsem vylejzal ven, nahoru. Tohle je co? To je jenom nějaký... Jo, to je naleziště nějakýho kovu. Ten nás úplně netrápí. A tamhle už před sebou vidím další nějakou strukturu, ale ta vypadá, že bude taky zahrabaná. Tady máme na této planetě nějakou smůlu na zahrabané struktury. Když jo, už se to začíná zobrazovat, ale to bude něco malinkýho. To bude něco malinkýho. Ale nebudem to podceňovat.
No. Tady bývá bedna, tady zrovna není. Tady za rohem nemáme nic. Tahle základna je úplně prázdná. Ale zkusíme tady kopnout, uvidíme, kam se dostaneme. Dostaneme se na podlahu, dobře. Aspoň něco pozitivní. A tady dále je taky jenom podlaha. Tak jsme jim tu právě vykopali bazén, můžu se koupat, můžu nám poděkovat. A nic zajímavého tady není. Trubky jsou tady přerušený, vedou semka, za rohem nic není. A tak, dobře. A běžíme dál. Ale tamhle už něco bliká. Tamhle už něco bliká, to bude nějaká, jo, to bude věž, bude tam další nukleární baterka. Což se nám hodí, nukleární baterky, jako ty se vyplatí brát vždycky za každou cenu. Ukládá se nám svět. Jupí. A jo, pozor, tady to vypadá, že to je hasičská základna, která je v podstatně lepším stavu než byla ta předchozí. Světla se zapnout nedají, ale tadyhle jsou baterky. Jo, to je solární panel, to nic. Tohle z toho asi neotevřem, páčidlo bych typoval. A otevřem, výborně. Tak. Tady jsou velké baterie, to je fajn, akorát pro ty nemáme využití momentálně. Electronic printer, ten by se asi hodil, nemusíme ho craftit. Kit transformer, kleštěna. Wirity máme. Malý transformery a velký transformer si vezmeme. Tohle je kit na světla a ten tam bude taky asi 10x. Světla by se mohly hodit. A tady, jo. Heavy cable, ty tady rozhodně nenecháme. A pojistky. Pojistky se taky vyplatí. No akorát blbý je, že momentálně jsme se dostali do stavu, kdy nemáme zase u sebe žádný volný místo. Což je blbý. Páč, nebudeme mít kam dávat věci. Jo, jasně, proč to obíhám, když mám jetpack, že? Tak. Tady zkusíme proletět. Tohle je super na pěstování, ale musíte mít správnou atmosféru, i když my bychom tady správnou atmosféru mít měli, ale máme to tady blbý s teplotou. Tak, tamhle by měla být kryokomora, tam je, výborně, to ale brát teďka nebudem. A tady dlens je těžký skafandr, ten se taky vyplatím. Tak a charger dá se zapnout? Nefunguje, nevadí. To skoro vypadá jako, že se mi vybila baterka v lopě. No jo, je mrtvá. Se vybíjí strašně rychle. Za chviličku bude svítat. A tady je výtah, jo. A my bychom ale mohli udělat jednu věc. A využít toho, že tady je ta nabíječka. Zkusit ji připojit tam dole. A z těch velkých baterek, co tady mají, tak si dobít naše malé baterky. Tak na to, abych ji rozebral, potřebuju tohle, předpokládám. Tak.
si vezmeme, vypneme světlo, když je světlo, doběhneme sem, tady vůbec netuším, kam to jako jak vede. Tak. Tady je output a ten vede někam sem. Což znamená, že když my vezmeme, počkej, tohle zahodíme momentálně, vezmeme páčidlo, sestřelíme tohle, tak, zahodíme to, tady je to propojený nějak s transformerem, to nás úplně netrápí. A teďka vezmeme teda tadyhle snůžky, střihneme tohle a nahulvat to tam zkusíme a pootočit tohle. A nebo taky ne. Tak to nahulvat a zkusíme tady na druhou stranu, uděláme to. Uděláme to na druhé straně. Tak, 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 Cčko, teď by se tohle mělo dát zapnout, a ono to furt nejede, nabíječky svítěj, tohle je output, a ono se to nerozsvítí, dokud já tam nedám tu baterku, že? Proč to nesvítí, to nechápu. A proto, jasně, oni jsou vybitý, no hned je tady světlo, no vida, oni byli vypnutý, baterie, schválně bude fungovat výtah, protože vypadá to, hele, funguje, dveře jedou, vítejte vědnice, můžete zase skočit dolů. A jedeme ještě vejš? No jo, jedeme ještě vejš. Taky můžeme skočit dolů. A trojku už to nemá. Tak to je dobrý. Tak tohle jsem nikdy neskoušel v téhle základně. Si zapnu tohle triku. Pěkný. Tak počkáme, až se nám nabije ta baterka. Ono to bude asi ale trvat plus minus věčnost. Necháme takhle. Jo, počkat, to znamená, že já jsem vlastně tohle to vůbec nemusel brát. Teď mi to tak došlo, to schválně zkusíme. Protože já když to tady odstřihnu. Tohle vezmu, vrátím to semka. Baterku si vezmu, tohle vezmu, tohle očroubuju a vezmu si to sebou a vrátím to tam, kde jsme to našli, což je, ježiš, šup, tady nahoře, tak, když se to tady zapne, no to asi bylo zaplný, ne, když se to zapne a dá se tam baterka, no tak to běží, výborně. Takže jsme to vůbec nemuseli brát. No a já se chci podívat, jo, tady ta už je na 90, tak ji taky dáme do doplnit, tadle je na 100, to je v pohodě. A pak máme baterku v tomhle, ta je 99, to mě netrápí. Mám baterku, ne, v tom baterka není. A teda další baterka je tady a ta je na 96. Tak je zkusíme doklepat. Zase escape, jasně. Ale a z tohohle, z toho tu malou baterku vyhodíme a dáme si tam tu velkou. Protože ta nám tam bude stačit.
Ale to už je naplno. A tady to bude ještě chvilku trvat. No, tak se mezi tím tady takhle trochu rozlídnem. Dobře, do železa asi ne, ale tady si takhle zkusíme trochu rozlídnout, jestli někde v okolí. Já mám relativně malý dohled, koukám. Ne, že by to jako nešlo, ale nic nevidíme. To bude asi chvilku trvat, než se to tady dobije všechno. No, dobíjet nukleárku zatím nemusíme, ta je na 99. Tohle je žlutý. Žlutá znamená kolik? 66, hezký. Nechce se mi tady nechat. Tak si tady chvilku počkáme, můžeme si chvilku povídat. Jestli teda tady někdo je. Kdo by si chtěl povídat? Tyjo, co tam slyšíte za audio? Koukám, že tam něco do toho jde. Ale já teda neslyším vůbec nic. Všichni jsou mrtví. A stejně nečtu, že to je pravda, no. Já ho mám totiž tak jako blbě z ruky. On se točte hrozně složitě. To chápu. Jediné, co mě docela jako štve, že já teďka vlastně neslyším zvuky, které jako reálně jdou do toho streamu. Já slyším vlastně jenom zvuk z té hry a nic jiného. Samozřejmě chápu, že bych se to slyšel sám sebe, to je takový blbý momentálně. Kdyby to ale bylo nastavený, tak by to nastavený být mělo. Tak je to... To nevadí, stejně nepíšu nic konstruktivního a Bíba má akorát blbé keci. A hru asi, no já právě vidím, že tam jako něco jde, ale já nic neslyším. Tak, ale máme nabito, jdeme. Tak, co tohle z toho můžu zavřít? Jdeme dál. Najít správný úhel, který je přesně na druhou stranu, dobře. Ještě by se mi líbilo najít základnu, na který je beacon, protože to by bylo super. Protože ve chvíli, kdy umřete, tak vás to, jestli to nepředělali, tak vás to spavne ve skafandru. A ve skafandru máte tablet s trackovací deskou. A ve chvíli, kdyby jsme našli beacon, ten by měl být ale teoreticky taky na téhle základně někde. Ten tam býval někde nahoře. Jestli si to vybavuju dobře, jo, a ještě vypneme ty baterky, kdyby jsme se sem náhodou někdy vrátili, tak aby jsme měli šťávu. A tady beacon teda koukám není. Ale ty baterky vypneme. To je škoda, aby se tady zbytečně vybíjeli na svícení. Tak. A jedeme dál. A jsme teda ale nechutně plný. Chtělo by to najít už tu základnu s tím batohem. Aby jsme měli ještě aspoň jeden. Úplně ideální je mít tady takhle tenhle ten spodní bar naplněný batohama. A pak je to celkem jako super. To má člověk takový úložný místa, že může běhat kde chce. Sákryš. Začínám nějak zívat. To je ta práce. Asi bych se na to měl vykašlat.
Tum. No, víš, co mě napadlo, když už tady takhle máme hru jenom ze hry, teda hudbu jenom ze hry, tak můžeme zkusit něco takovýhleho. Plný batoh batou a ty plný dalších batou a tak dále. Jo, pak člověk něco odnese, no. Tady zkusíme najít něco. Nějaký takovýhle psycho. Je tady něco ještě zajímavého? Asi ne. Tak to takhle stišíme, nastavíme looping. Ať to jede. Disco trisko nemáme. Ale já nevím, tyjo, jestli tady mám nastavený jako zvuky ze hry. Na 50%, tak by to teoreticky mělo jako fungovat. Já je totiž možná neslyším, protože nevím, jestli jsem tu hru zapnul ve chvíli, kdy už jsem měl přeplay zvuk na sluchátka. Protože některé hry, když je člověk má zapnutý v nějakém režimu zvuku a pak si člověk přepne zvuk ruku, přepne režim zvuku jinam, tak no, ta hra to jakoby neumí překodovat a furt to posílá do toho starého. Expert na to je třeba Minecraft. Mají s tím problémy, taky jsem se s tím setkal. Jakože s tou hlasitostí toho něčeho, jo. Ty jo, další dvě základny, paráda. Tak vezmeme první tu nalevo. První tu nalevo a pak tu napravo. Light. Hele, velká skříň. Co bude velký skříni? Nic. Range, ten nepotřebujeme. Rover frame, jo. Rover frame už zní zajímavě, ale... Schválně. Jo, je to ten velký, tak ten nechcem. Zase escape, ty vole. Nesnáším. Tak, rover frame, ten si můžu nechat. Protože tenhle rover je nám tady na planetě úplně k ničemu. Tak, co tady máme dál? Bedna. A v bedně... Kanistr. V kanistr nic. Prázdný kanistr. Dobrý. Neprovokuj. Tady už si zkoušel zmášnout srdce. Ne, neskoušel. Moc mě neštví, nebo ti smažu emotikon. Tak. Tohle vypadá, že bude něco většího. A nebo do toho skočil kopec. Prý tak zkus, je to FPS boost. No, asi lab A2? Zase laboratoř. A v téhle laboratoři asi nenajdeme nic zajímavého, protože baterky má evidentně rozbitý. Přetlaková komora, tady nahoře není nic, tady není nic a tady budou akorát tyhle skříně.
A v těch skříních, ani prachy tady už neležejí. V těchto skříních je akorát žrádlo, což by se mohlo... Je tady žrádlo vůbec? Ne, není. Je tady krabice! Taková krabice je lepší než drátem do oka. Tak, do téhle krabice si naházím tady tyhle nesmysly. Tak, velký transformer, malý transformer. Tak. Tady jsou jeho světla. Jsem vyměnil za tu krabici. A mně by se líbilo tyho najít už konečně. Jo, tady je zase kytka. Kytku necháme, těch nepotřebujeme milion. Hrozně by se mi líbilo najít konečně tu základnu s tím batohem, ta by byla super. Tak, dál běžíme tímhle směrem, tady nemají, ne, nemají tady ani solární panely, to je ustřelený blbě. Na některých těchto základnách bývá i kompletní setup, jak si tady na té planetě nastavit solární panely, což je taky fajn, že to člověk může kopírovat. Hele, další bejska. Tak to bylo rychlý. A tam má dokonce světlo. Tam něco bude fungovat, tam bude něco žít. Uvidíme, mohla by to být nějaká ta správnější. A tohle nemám rád, když se mi načítají textury. Tohle to se většinou děje, když proběhnete víc jak kilometr světa. A tamhle dálce svítí něco velkýho. Tam se půjdeme taky podívat. Za světlišky. Islands. Světluška. Takovouhle světlušku umí dělat jenom jedna jediná základna. A tohle je landing pad, ne? Je to meteorit. Jo, je to landing pad. Se satelitem. Vidíme, sem se ještě vrátíme. Tamhle je něco, co mě zajímá asi, teoreticky. A! Error! Vyskočil tady na mě error. Ježíš, to je jenom světlo, ale má baterku. A velkou, to se vyplatí. Tak, tady... Nekecej, semena! Co to je za semena? Rýže, no vida. Tohle je co? Sweet storage, to mě nezajímá. Ale zatím jsem jako nenašel... Tady jako něco svítí, ale... To světlo nevidím. To jako prosvítá ze zhora z toho landing padu. A další věc. Ono to sice svítí. Ale sakra, kde to má baterky? Tady musí někde něco být. Tak z landing padu to prosvítat nemůže. Tady za rohem... To nevypadá, že by byla místnost. Tak. Kudy ven, tudy ven. Tak to je jako nějaký buk, nebo co to je? Světla nesvítějí, tady vede trubka dovnitř. Trubka dovnitř, jo. Když vede trubka dovnitř, tak tady prostě někde něco být musí. Tohle je skleník, podle mě, původní, jo, protože tady jsou radiátory, je tady rozvedená elektrika a příprava na vodu. Jen taková suvka, na disu ti to nepřiřadilo roli, nevím, jestli si to
s tím něco. Mně to nepřiřadilo roli, to je v pořádku. Protože já nemám zaškrtnutýho toho. Já jsem tam udělaný trošičku jinak. Jestli chceš jakoby moje streamy sledovat a dostávat upozornění, tak si tam musíš zakliknout zvoneček. A ono ti to tam bude posílat přímo upozornění jakoby trochu jinak. Protože to s tím zaškrtáváním těch rolí to Twitche, co jsi tam dal ty, tak je podpora pro, primárně pro jiný streamery, takže mezi nimi já nejsem. Tak, a mám takový tušení. Jo, protože jsem to zkoušel, jestli to funguje, a pak jsem si to odstranil, protože jsem to tam nechtěl, nechtěl jsem tam mít jakoby sebe. Clear, tak. Protože když se na to podíváš, když já dám alt tab, přepustit tady do Discordu, kde pak ho mám. Tak, to fialový celý, co funguje a přiřazuje role, tak to háže lidi do podpory pro vás. A ty moje upozornění, které upozorňují na moje přenosy, tak jsou v moje aktivity. Takže tak. Tady zkusíme kopnout, protože mám pocit, že prostě pod tou základnou někde něco vykusí. Je to zvláštní, ale asi to tak bude, ale mám nejmenší tušení, anebo to zkusíme tady někde rozřezat. To možná bude rychlejší. Protože tamhle je ta trubka, to se mi tam ta se mi tam prostě nezdá. Tak. Wrench. Super. Vždycky si vezmu něco úplně jiného, až potřebuju. A... Tak. Teď už máme odpověď na trubku, takže můžeme jít dál. A já jsem říkal, že půjdeme někam za světýlkem. A já to světýlko už zase nevidím. Světýlko. Kam pak se schovalo? Já to musí být vidět i přes den, když bylo tak hezky vidět v noci. Pokud teda zase něco neupravili. A my jsme přišli... Z téhle strany, tamhle je. Světlíško. Jdeme za světlíšky. Po cestě koukám, ještě něco trefíme. Tak ne, po cestě nic netrefíme, to je celá ta... Ty krásu, to jako vážně je takhle jako veliký. To je blbost, ne? To je nějaká skála tam blbě vygenerovaná. Ježelika, tady půjdeme s něčím krokem, aby se to dogenerovalo. Ale tahle základna má světlo. A teď je otázka, jestli to světlo... Postupuje, je to malá základna, není to nic velkýho. A je otázka, jestli tahle základna má světlo, protože tam má solární panely a má tam systém těch solárních panelů a funguje. Což by bylo fajn. A nebo jestli to základna, která solární panely má, nefunkční a má pod sebou RTGčko. Což by bylo taky fajn. To jsou asi dvě varianty, které by tady mohly nastat. Protože jiný důvod, proč to světlo svítí, tady prostě být nemůže. A tady máme beacon! Yes! Ten rozhodně berem. Dup. Beacon rozhodně berem. Protože tenhle beacon je sakra důležitý.
Tak tadyhle by měla být skříň, jo, a tady v té skříni bude baťoch. O co? Pač mi to něco připomíná. A v téhle skříni máme chemický světla, jasně, datadisk, to mě nezajímá. Máme tady hasičák, to mě nezajímá. Chytrý kanistr, to je šikovná věc, to si berem. Máme tady, jak jsem říkal, ten baťoch. To je taky moc šikovná věc, to si taky 100% berem. Tum, tum, další baťůžek. A máme tady čepici. Čepici nepotřebujeme. Ale baťoch je super. Tak, a teď se půjdeme podívat tamhle. A já si skoro myslím, tohle nefunguje, to bude rozbitý. Bez energie. A teď je otázka. Jedeš na ten jeden solar, nebo jedeš na RTVčko ze spoda? Tady, ale vypadá to, že asi pojede na solar. To zjistíme hned, jak tohle se povede otevřít a na toto potřebujeme kousek odkopat. By the way, tohle je zrovna ten celý systém toho ovládání solárních panelů, který na této planetě funguje. Takže člověk nemusí nic dlouhosáhle vymýšlet. Stačí prostě najít tenhle systém, když chce jet přes solární panely a prostě ho okopírovat. Tak. Tady se vymáčne tohle, tady vyjede takové kompletně celé ovládání. A jak můžeme vidět, tak celé to ovládání je momentálně neaktivní. Což znamená, že ty světla pojedou z něčeho jiného a rozhodně to nejsou ty soláry. Ale každopádně, když vezmeme do ruky, ne, vidíme to. Tak tady screwdriver, ne. Počkej, tak si vezmu ten šroubovák. Jo, to je zrovna po mně, tak nic. Tadyhle si krásně vidí, jak to má být vlastně nastavený. Tadyhle si je logic reader a tak dále a tak dále. A dá se to krásně celý okopírovat a zjistit, jak to má být. Tak, to mě mrzí, tyjo, že není tady žádný nic, co by tady ukazovalo aktuální stav baterky v té lucerně. No a jediný způsob, co tohle je za to? Jediný způsob, jak tohle může fungovat je, takže my se tady kopneme takhle hezky dolů. A jestli si to myslím dobře, tak za chvilku bychom měli narazit na varovnou cedulku. Jestli si to myslím dál dobře, tak nás to s trochou štěstí nezabije. Tak, tady se takhle prokopem pod tohle. Jo, tamhle už je varovná cedulka. Ale varovná cedulka nesvítí. To je divný, ta by měla teoreticky svítit. Tahle cedulka by měla teoreticky, když ne, to je jenom display, tak to je v pořádku. Za chvilku by tady ze spoda mělo být vidět pronikání červeného světla, jestli se něco nezměnilo. Tak a doporučuji, nikdy takhle nelíst do té hlíny dolů. To je totiž vražebná kombinace a my potřebujeme tohle, abychom sundali tohle. Protože jinak vás to namáčkne pod ten rám a jste druhý. Žebřík, ušetříme trochu místa. Tak. A jdeme kopat dál. A je tu podezřelé tma, myslím si, že tady, co po mně kdo chtěl, Twitch, něco, nic. Je tady podezřelé tma, takže tady asi nic nebude. Tak jsme na dalším podlažím.
A nebo je to až na tom dalším podlaží, to je taky možnost. Au. To je super, jak tady prostě už není nic vidět. Kopej, kopej, kopej. Zase vezmeme vrtačku, rozebereme další. Tak. Ten si taky hodíme do inventáře. Kdybychom náhodou někdy někde potřebovali žebříky. Jo, už to svítí červeně, takže tady bude. Výborně. Jenom nás to nesmí zabít. Tohle totiž umí zabít moc hezky. Červené světlo. A kopni. Ještě tady to rozebereme. Některý je prostor, kdyby nás to fakt chtělo odhodit, bůh ví kam. Tak a tady tohle by mělo jít otevřít. Výborně. A už to začíná. Už nás to tahá. Už nás to tahá. Já nechci umřít. Každopádně tohle se vyplatí rozhodně vzít sebou. Neboli RTG. Což je. Malej nukleární zdroj. Víš, ono to asi nebude úplně nukleární, já nevím, jak ono to přesně funguje, jestli to využívá nějaký jaderný štěpení, anebo to prostě využívá toho, že to přeměňuje tepelnou energii na svět, jakoby na elektřinu, nevím. Každopádně tam, kde je batůžek, je RTGčko. A to se vyplatí si brát sebou za každou cenu. Tak, vylezeme nahoru. ZPM, jo, jo. Tak a v tuhle chvíli tato základna už mrtvá, takže už nás nebude obtěžovat a my můžeme zase vyrazit někam kousek dál. Takže tímto směrem. Tak a teďka čistě teoreticky, kdyby jsme si vzali někde, již vlastně my ani nabíječku nepotřebujeme, protože máme ten power controller, ale za tou nabíječkou by to bylo jednodušší. Kdyby jsme někde vzali nabíječku, tak ve chvíli, kdyby jsme potřebovali dobít jakoukoliv baterku, tak jenom prostě na zem placeneme. I když ono to RTGčko asi úplně položit na zem jako standardně nejde, protože on by se to musí taky chytat do gridu. No ale tak teoreticky bychom položili nějakou kostku toho Iron Frameu, který tady někde mám v ruce. Tidelands. A do toho by se už potom jakoby to RTGčko dalo položit. Dalo by se do toho položit rovnou i ta nabíječka. A máme vystaráno s energií, můžeme si v pohodě dobít baterky. A já si myslím, že jestli jsem na to koukal dobře, tak to RTGčko by mělo umět dávat nějakých 4000 W. Což si myslím, že jako dost na takovýto dobíjení baterií. Ale mně by se líbilo jako najít nějakou neúplně moc poškozenou základnu. A úplně ideálně, aby to byla nepoškozená základna se skleníkem. Protože vím, že se tady dají najít základny se skleníkem, který mají v sobě už rovnou hydrofonický nesmysly. Protože my, ať chceme nebo ne, tak budeme mít relativně brzo problém s jídlem.
Protože už jsme dlouho nenašli žádnou základnu, v který by bylo jídlo. Jako jo, máme u sebe čtyři plechovky, máme u sebe nějaký tyčinky, to jako jo. Potom žádná, ale... Ježišmarja. Potřeba bych se vyspat s těma dětmi, je to nějaký náročný. Když člověk ráno nestává do práce, tak ho probudí děti. Když ho děti nezrovna neprobudí, tak musí stávat na budík do práce. Je to takový zlý. Ale co? Třeba se to jednoho krásného dne změní. Tady to načítání mě trochu jako štve. Dalo by se to vyřešit tím, že uložíme hru. Uložíme hru, jsem řekl. Jo, půjdu z baráku, ale bych já mezi tím nešel taky třeba někam. Tak. Uložíme hru. Dáme back. Dáme leave session. Exit. A přenačteme to znova. Ono to sice chviličku bude trvat, ale aspoň budeme moct zase chvíli běžet. Tak. Teďka dáme tohle. Load world. Ale vidíte vlevo v horním rohu FPSka? Protože já tady mám u těch her zobrazený FPSka, na kolik mi to lítá. Nahoře je vlevo. A mám pocit, že to v tom streamu nevidím. Což by bylo zajímavě udělané. Tak, můžeme běžet dál. Já si tady musím pootvírat ty baťušky a nástroje a tak dále, a tak dále. Jeden baťůžek, druhý baťůžek. Jedna krabice. Mám takový pocit, že zrovna ty krabice, že mají nějaký omezený použití. Že snad, když se z nich ty věci vyndají, že se ta krabice zničí. Jsem chtěl říct, že vidím další světýlka na obzoru, ale ne. Aha, tak to se tomu moc nevylepšilo. To se to moc nevylepšilo, to načítání toho světa. Asi jsme už moc daleko. Další základna, další světílko, dobře. To zní jako plán. Ale ten načetlý svět je takový trochu blbej. FPS nejsou vidět. Tak to je super. V tom případě to bude nějaká nástavba nad hrou a... Proč mám pocit, že je to nějaký rozbitý? Proč se mi to nenačítá? Hele, tak tohle je víc štěstí než rozumu, ne? To víš, že jo? Tady máme klimatizaci. Tamhle jsou opět světýlka. Opět maják, což znamená, že tady bude opět baťůžek. Ten samozřejmě berem, o tom žádná. Ale hlavně, tam dole bude další. Co to je? Za nesmysl. Něco je tady špatně. Něco tady je moc špatně. Tak. Tak tohle se mi líbí. Se obávám, že budu muset asi resetovat hru.
aby se mi to začalo načítat správně. Tak, aha, beacon se nestakuje, dobře. Jo, ale už to je něco udělalo. Tak dobrý. A furt to teda dělá kraviny. A no, dobře, dobře. Tak to otevři. Batok jediný zůstal ještě pod hrubanou línii, dobře. Tak, lepší. Tak, tadyhle vezmeme batoh, vezmeme batoh. Tohle tady samozřejmě nenecháme, otevřeme batoh. A máme další batoh. Takhle se mi to líbí. Tak, tadyhle byl akorát ten beacon a nabíječka ne. Já bych si sem někam docela rád píchnul nabíječku. Takže demontujeme tohle světlo, to tady nepotřebuji, já vlastně nabíječku nemám, tak nic, já jsem si ji sebou nevzal. A to bychom potřebovali najít tu jinou základnu. Ale jinak tohle je taky výborný zdroj solárních elektráren, kompletně postavený dvě tady jsou. Ale zase na druhou stranu, kdo by se tady zrcal ze solární elektrárnu, když stačí tady takhle kopnout o kousek níž. A objeví tam asi to nejcennější v téhle hře. By the way, u nějakého updateu RTGčka už se nedají vyrobit. Dají se jenom prostě najít buď ve světě, jako je tenhle, anebo získat přes Creative, jakože přes konzoly. Takže samozřejmě, když ta možnost tady je a ty RTGčka tady jsou, tak rozhodně bych se nebál toho využít a pobrat všechno, co člověk může. Protože dvě RTGčka jsou teoreticky, RTG dostaneš jedině z těchto budov. No, tak jako jasně, no. Říkám, že buď kreativ, anebo to najít takhle ve světě, když je to zrovna s těma baráčkama. A jsou právě tady tyhle ty malinký základny, který jsme teďka, tak v těch je jedno RTGčko, a nebo jsou ještě větší základny a čím to zase přepínám? Kvéčkem asi evidentně ne. Třetím, jo, tímhle, aha. Teď si nevím, co jsem chtěl říct. Jo, že vlastně RTGčka se nachází jenom v téhle základně, který jsme teďka teda našli ještě dvě za sebou, což samozřejmě je fajn. A nebo pak jsou RTGčka v těch úplně velkých bejskách, ale musí být. Tam se to dá poznat, takže se tam dají zapnout světla. Nebo mám pocit, že to dokonce některý jakoby taky na dálku svítí, aby to člověk poznal. A tam takhle v podzemí, když se taky odkope podzemí ve středu té velké bejsky, tak tam člověk najde kompletně fungující elektrárnu, kdy tam jsou vlastně za pancéřovými dveřmi jako tady, tak tam jsou dvě ty RTGčka a jsou tam transformery, jsou tam baterky a je to takový ideální místo, kde začít základnu, co se týče energie, když nemáte jakoby žádný další zdroj energie, když třeba ty RTGčka nenajdete v těchto malých, tak je fajn v té velké začínat, je tam dost prostoru, ale tu já dneska nehledám, maximálně kvůli tomu, že bych si z ní vytěžil RTGčka a já bych chtěl právě dneska najít, nebo dneska už to asi nestihneme, ale tahle planeta ve finále je o prohledávání. Tak bych chtěl najít tu bejsku s těma funkčníma akvaponickýma farmama, kdy vlastně by tam stačilo opravit skleník, stabilizovat v něm teplotu a mohlo by se začít pěstovat a pak by se mohlo dát už vyrábět spoustu
nebo ne spoustu, ale dalo by se vyrábět nějaké jídlo, které teda budeme potřebovat, jakože zásadně. A dá se tam potom relativně pěkně rozestavit ta základna dál, protože ona ta základna není úplně z těch nejmenších, když se najde teda správně rozbitá. Něco mi tu vadí, co pak mi tu vadí. Tyhle itemy, když nepozbírám, tak mě tady umlátí. Tak. Už jsme na podlaze, tady to už je stěna, to už je taky stěna. Takže kupředu. Jednou jsem se takhle probudil do textury, samozřejmě mě to teda potom ve finále zabilo, jo. Ale vůbec jsem tady to nemusel protěžovat, normálně jsem mohl projít až dovnitř, úplně v pohodě, zase jsem mohl vylízt ven. Nech mě. To je vždycky jak brána do pekel. Tak, už nás to zase tahá, ale tady by nám to teoreticky jako nic nemělo udělat. Protože tady nejsou žádný itemy, který bychom se rozmlátili. Tak a tady máme dalšího kamaráda. Výborně, máme dva. Teď už by v podstatě stačilo jenom najít tu základnu s tím. Tamhle je další bejska. To podle toho generování světa se to dá krásně poznat. Protože bejsky se předgenerovávají před tím světem, který vy načítáte. Takže jako tam můžeme se rovnou vydat. A to vypadá, že bude něco většího. No ale tyjo, já bych fakt chtěl najít tu bejsku s těma akvaponickýma nesmyslama. To by dost pomohlo do začátku. Stejně jako RTGčko a stejně jako beacon, aby jsme tu bejsku potom našli znova, když umřem. Nevím, jestli se tady dá nějak jako udělat jiný spawn point. To mi se říct, že ta bejska tady je jakoby kompletně pod tím, jo? No asi jo, tyjo. Co tady leží? Prachy tady ležej. A nedají se vyměnit. Čemu takovýhle prachy jsou dobrý? Tady bude asi bejska kompletně pod hlínou. No to je jedno. Tu tam necháme, to vyhrabávat rozhodně nebudeme, rozhodně ne ručně. No. Ještě půl hoďky a já budu muset zase končit. Tamhle zase něco bliká. Tam toho bliká víc. A jestli teda za tu půl hodinu nenajdeme tu základnu, kterou bych chtěl, tak já ji asi potom najdu, aby jsme do příště už mohli začít tvořit nějaké hodnoty. A jenom neběhali tady po planetě a nekoukali po texturu, co tam kde je vygenerovaný. Jo. Jako tady třeba orečka. Ale kucí, nevíte, jestli se dá nějak jakoby přenastavit spawn point, aby člověk mohl si ho udělat jakoby v té bejšce, aby pak nemusel lítat, bůh ví jak daleko. Vidím skla, ale obávám se, že to není to, co bych si představoval. Tam na obzoru už bliká něco dalšího velkého.
Tohle bude asi celý pod hlínou. Hej, hej, to je přesně ona. A tak to teda jako čumím. Tři akvaponický nesmysly, výborně. Tady tohle je co? To je skřínka. Ve skřínce máme co? Uhlí, výborně. Po 50. Tady máme generátor. Jasně. To je super, ten sice nepotřebuje, když máme RTGčka. Je to teda celý rozbíjí. A tady to je co? No, tady bude něco zahrabanýho, to vyhrabovat úplně nebudem. Ty, ale tahle základna jako OK, našli jsme. To by se úplně vyplatilo, tady vzít odsaď ty akvaponické nesmysly a vrátit se x, těch x tisíc kilometrů zpátky, co jsme prošli. Hele, ale ten koul si můžu vzít sebou vlastně. Koul si můžu vzít sebou, jsou tady 4 a 5 je v peci. A by the way, u týhle základny, jestli si to vybavu dobře, tak když se rozebere tohle a sundá se tohle, ne, tak tady ne, jo, on tady není ten panel, aha, já jsem si to nevšiml, sorry, beru zpět. Jsou taky basky, kde je takhle ten cool generátor a tady nahoře je power panel, který je prázdnej. Ale on ve skutečnosti prázdný není, jenom ta baterka je spadlá pod tím generátorem. Tak, solid generátor neberem, ten nepotřebujeme, když máme RTGčka. Ale rozhodně, co vezmeme, tak je tohle. A nejsou v tom nádrže na vodu, nejsou tam nastrkaný. Nevadí. Vezmeme vrtačku, rozebereme tohle. Dají se stakovat, dají výborně. Tak, protože tahle bejska se dá taky najít v mnohem lepším stavu, než jsme ji našli teď. A to v takovém, že tady je krásně postavený přes celý skleník. Což jsme mimo jiné viděli v jedné z těch bejzek, který jsme procházeli, nebo v těch základech, který jsme procházeli, když jsme šli sem. Tak tam jakoby ta základna s tím skleníkem byla, akorát byly tam i jakoby natažený ty trubky, všechno. Tady chybí i ty trubky a tam ty trubky byly natažený. Ale nebyly tam zase tady tyhle akvaponické mašinky. Je to tak, že jo? Jo, hydroponic station. Ty tam nebyly a teď by se skoro vyplatilo se tam vrátit. No a neviděl někdo, jakým směrem byla ta další velká základna. Tamhle něco bliká. To zkusíme tím směrem. Ale říkám, teď už by se skoro vyplatilo se vrátit tam do té základny. Měli bychom to teda podstatně blíž ke spawnu. A to možná i uděláme. Ještě se uknu, co je tady tohle z toho a vyběhneme. Jo, to je to. Ale svítí to. Svítí to a bude tam zase přistávací plocha, ne? Nebo to je velká? To vypadá, že je velká. Že to bude ten druhý typ, co má ty RTGčka 2. Když ne, vypadá to divně. No, hlavně je divný, jak se pomalu blbě načítají ty textury, no. To by mohli vychytat. Aby se ten svět dal fakt probíhat, když už udělali takovouhle mapu. Ne, je to velká. Je to velká a svítí, což znamená, že tady... Jo, velkou poznáte, takže je velká. A to, že má v sobě RTGčko, poznáte podle toho, že svítí tahle brána. Jo, samozřejmě, dej se tady rozsvítit ostatní světla. Tady taky svítí světlo. Ale dej se rozsvítit i tyhle světla všechny. A i tady je spousta světel, které se dají rozsvítit. Tady jsou otevřené dveře a tady se dá kopat. Ale tady máme zase jídlo. Jídlo berem. Sice ho už nemám, mám, tady máme volno. Takhle si vezmeme jídlo.
A jdeme kopat. Já už nevím, jakým směrem to bylo. To bylo, když se sešlo sem. A u toho sešlo sem, což znamená, že tady bychom teoreticky... A vezmeme to celý. On tam bude i ten kit na tu baterku, i ty transformery, protože baterku taky nemáme. Takže to by se hodilo celý, když už máme v plánu začít dělat někde baseku. Tak by bylo dobrý mít taky, když už máme RTGčka, tak mít na to nějaký baterky a tak. Tak, tebe zase hodíme sem, ať mě to nezabije. A jinak teda v týhle základně taky tady dole se dá najít další dvě skříně. V jedné skříni jsou zase zbraně a v druhé skříni jsou výbušniny. Kdyby si náhodou někdo chtěl hrát s výbušninama. Já to zkoušel jednou a roztrhalo mě to na kusy. Tak v týhle tuším jsou zbraně. Nedá se ještě otevřít. Nedá otevřít. Ne, tak týhle jsou zrovna výbušní, tak zbraně jsou tý druhý. Tady by měl být generátor, to je generátor, transformátor. Velký. A hádejte, co je tady. Tak, velký transformátor si vezmeme taky sebou. Jenom nevím, jestli se dá odmontovat normálně vrtačkou, nebo jestli je to zase nějaký to kombo nástrojů. Což je samozřejmě výborná myšlenka, že se to jako fakt postaví, jako postaví. Ale je to neuvěřitelně otravný. A jo, dobrý, je to takhle. To je fajn. Tady někde budou ty baterky, měly by tady teoreticky být dvě, jestli si to vybavuju dobře. Když se teda k ním nějak dokopem. Baterky, kde jste? To světlo mě fakt vytáčí. Teď mě zajímalo, jestli tady existuje nějaký mod, který to světlo upravuje. Nebo kdyby to... To se schválně pak podívám, to mě zajímá. Protože samozřejmě na tuhle hru fungují mody a ten vyzařovací úhel toho světla by se vyplatilo mít podstatně větší. Ale malý transformer, ten se taky hodí. Tady by měla být ještě jedna baterka. Jo. A někde by tam měl být tuším ještě jeden malý transformer. Nebo že by tady byl jenom jeden. Velký tlustý dráty máme, jo, ty máme. Takže bychom... Aj. Je o baterkách a baterky jsou mrtví. Tak, co to tady bliká? Jo, baterka. Tak, to bliká ten transformer, jasně. Teď vůbec nevím, co jsem chtěl říct. Jo, jsem mluvil o těch silných kabelech, že se tam dá díky tomu udělat jakoby pěkná plantáž, nebo jak to nazvat, nějak jakoby pěkný kapacitor s těma baterkama, že se dají využít vlastně. Já jsem to posledně stavěl na 6 RTGček, tuším, který teďka budeme mít 4, ty by stačily taky. A stavil jsem to na 6 těchto těch baterek a bylo to přetransformovaný tak, aby prostě to nevyhořelo všechno, samozřejmě. A měl jsem tam udělaný pro začátek 3 výstupy, které byly přes 3 power controllery. Vidíš, ten jsme si tam taky mohli vzít, ten by se nám taky hodil. Místo toho, aby jsme tam dávali tu malou baterku. Tak třeba příště.
Tak. Vlastně je zdlouhavý dokopávání, protože tady ta místnost je fakt velká a je tam fakt hodně věcí, které se dají využít. Takže se vyplatí je odhalit a pak to všechno pozbírat. Ale už jsme u dveří, to je pozitivní. Ty dveře by teoreticky měly být otevřený. Dveře otevřený jsou a tady by měly být dvě RTGčka. Jedna druhý, jo. Krásný. Takhle se mi to líbí, když člověk neumře. Jedno, druhý. Dobrý na této bežce je, že díky těm baterkám, co tam jsou, tak ještě relativně dlouho vydrží jet na ty baterky. Za předpokladu, že jí mi... Hele, tady je i světlo. A to nesvítí, protože nahoře má přerušený kabel. Ale vyplatí se ty baterky sebrat taky, když si takhle cvaknou. Vyplatí se sebrat i tohle. A tam to už jsme sebrali, jasně. Takže, malej. Jeden kit na baterku, to se nestakuje, to je super. Tak, druhý kit na baterku. No, a tím máme vyrapšenou tuhle základnu a máme v podstatě to nejdůležitější, co potřebujeme k tomu, aby jsme mohli někde existovat. Tak, a já teďka bych se měl natočit, když se chci vrátit tam, odkud jsem přišel a najít zpátky tu základnu. Tak protože jsme běželi celou dobu na nulu, tak teď bychom se měli vracet na 180. Nevím, jak dlouho teda poběžíme, protože ta základna byla plus minus asi milion kiláků daleko, ale a bude to trvat plus minus věčnost, ale zkusíme ji najít. A tohle je ta rozbitá, ta nás nezajímá. Jsme vyvrapčili. Nebo vykunili. To hodí nějak na kostele. Ale myslím si, že máme u sebe celkem relativně dost jídla. Jsme na 60%, to je v pohodě. Ještě stále. Máme u sebe dost materiálů. A jakože dost zásadních materiálů. Což je taky v pohodě. Povedlo se nám získat 3 baťušky, což je super. Posledně jsem začínal s jedním a končil jsem se 4, když jsem tady tu mapu hrál. A ideální by bylo jich najít všech 5, aby byla zaplněná ta celá spodní lišta. Našli jsme jetpack, což je paráda. To je taky super, že můžeme lítat kamkoliv, jakkoliv. A když se zahrabeme do díry, musíme se bát, že se nedostaneme ven. A líbí se mi, že máme aspoň jednu tu chytrý oxygen tank, nebo on to není oxygen, to je prostě plynová nádrž. Protože ona nějak ukazuje, nakolik je nabitá, že na ní člověk jako nemusí najíždět kurzorem. Takže to prostě vidíme hned, což je fajn. Teď by mě jenom zajímalo, za jak dlouho narazíme na tu bejsku, do které bych se chtěl vrátit. A hned jak ji na ní narazíme, tak položíme RTGčko, k RTGčku připojíme beacon a nastavíme si to. Když on se teda přejmenovat až labelem a ten zatím nemáme. Tak tamhle stav je taky vybraná, to je ta s tím, to je ta, s který jsme sebrali to první RTGčko. Druhý RTGčko jsme sebrali s tý za náma, nebo? Nevím, to je jedno. Každopádně do tý zabíhat už taky nemusíme. No a pak můžeme zkusit recyklovat nějaký materiály z těch základen. Ideální jsou třeba recyklovat z toho sklo, když ještě nemáme výrobník na sklo a tak, nebo když nemáme silikon a tak. Nehledě na to, že všechny tyhle ty budovy, které jsou tady, tak jsou vyrobený snad ze stýlu, že to ani není jakoby, že to nejsou ironové framey a tady tyhle ty věci, ale že je to všechno ocelový.
Což znamená, že když bychom potřebovali ocel, tak se dá najít tady i základna, která má v sobě kompletní recyklovačku, která se dá samozřejmě taky ukrást a vodný z domu. A tady z těch všech ocelových věcí by se taky dalo krásně recyklovat ocel a jiné materiály. Což si myslím, že taky byla cesta k tomu, jak se dostat na této planetě ke kobaltu. Ten se dá taky takto zrecyklovat a pak ve furnejce rozstavit z té hlušiny, nebo co to z toho recyklátoru vypadává. Ale zase na druhou stranu lepší, když ten kobalt se dá normálně natěžit na nějaký to použitelný hraní. Tamhle nám bliká bejska. Otázka je, co to je za bejsku. A to ještě to asi nebude ta, co si myslím. To by bylo moc jednoduchý. To je ta velká, to bude ta rozbitá velká. Si myslím. Páč, nevidím světýlka. Ale ty už se nám zase načítají textury, což znamená, že běžíme nejspíš někudy jinudy, než jsme běželi předtím. Tamhle je další bejska. Prosím, načti se. Týhle brána nesvítí, což znamená, že RTGčka tam nemá. Jediné, co bychom z ní teda mohli získat, je s trochou štěstí nějaký jídlo. Tom. Ježíš, ale to načítání mě teda vytáčí. Já nevím, jestli mám jako tak chabý počítač, že to není schopný jako dopočítat. A asi jo, protože FPSka mi padají na 11, což je fakt málo. Nekecej, ono to svítí. No tak běžíme jinudy. Běžíme jinudy, tak tady máme bejsku s dalšíma dvouma RTGčkama. Víc štěstí než rozumu. To je v podstatě ten samý systém, co byl tam, že jo? Akorát tady musíme zase vykopat celý. A já... Počkat, ale tady jsme byli. Ne, nebyli. To je to otevřený. Jo, tak ale počkat, žrádlo vezmem. Jako to může, žrádlo můžeme zahodit vždycky. Lepší ho mít, než nemít. A chce se mi to kopat teďka. No jako ty RTGčka tady nechat by bylo blbost, ale... To pak RTGčka, ale RTGčka, baterky a tak. Tam je další základna. Jo, kdyby to kopání aspoň netrvalo takovou dobu. No, dobře. Chtěl jsem říct, vezmeme to nějak rychle, ale tohle se prostě rychle vzít nedá. Nějaký problém. Jo, takhle, ono. Už se to zase nestíhá. Já jsem na 9 FPSkách, to je divný. To je fakt divný. Proč jsem na 9 FPSkách? Setting. Hele, stáhneme grafiku. Partikly dáme klidně na low, textury dáme na high jenom. Co tady máme ještě někde, kde? Stíny. Vypnem. Rozlišení stínů dáme na medium. Necháme stíny vyplý. Ať si to trochu odlehčí. Ono je totiž taky klidně možný. Počkej, já jsem tady někde něco zapnul, co bylo blbě asi. Tak
reflexe, vypnem, to tam je zbytečný. Necháme takhle, uvidíme, jestli to nebude lepší. Ale FPS se teda mi vůbec nelepší. Je otázka, jestli už máme jako fakt hodně načteného světa, jak jsme běželi strašně dlouho. A nebo prostě je někde problém. Ještě takový nápad. Ale asi úplně nemělo mít vliv. Tak nic. Zajímavý. Textury si necháme na high. Úplně nějak vypadá. To vidím, že to nebudu mít kam dát. Šest RTGček, to by šlo. To by šlo. Takhle budeme mít vlastně 4 baterky, ale baterky se nestakujou, že ne? Ne. Tak já se budu muset něčeho zbavit. Nejspíš nějakého jídla. Kopej, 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 nepřestávej. Malý transformer, baterka, baterka. A tím mi došlo místo. A my ještě se potřebujeme dostat semka dolů pro ty RTGčka. Proč mě to odfoukává? Přetlakovaná místnost. Evidentně hodně. Ty vole, tohle mě zabije. Já to úplně vidím. Kopej, kopej. Já už to vidím, jak to tady se mnou šuvihne někde, po všechno přijdem.
To by byl úplně výborný závěr dnešního streamu. Mě to zabilo. A pak to hledat celý znova. A vzhledem k tomu, že jsme uhnuli někde z cesty, tak jsem myslel, že bych tuhle základnu rozhodně nenašel. To by bylo jako hodně vtipný. Tak. Máme, co potřebujeme, a mizíme tady odsaď. Sto osmdesát je tudy. Tamhle je další bejska, tak do té se taky ještě podíváme. A jestli svítí, tak už na RTGčka prdím, už jich máme 6 a to nám bohatě stačí na bůh ví jak dlouho. Docela by se, ale jo, kdyby svítila, tak by to bylo super, jediné, co bych si z toho vzal, by byl baťoch. Ale tahle nevypadá, že svítí. Tahle nesvítí. Já si rozsvítím. A tahle nesvítí, protože tu už jsme vybrali. Výborně. Tak aspoň víme, že jdeme správným směrem. Oh, co to bylo? Za buk. To se mi tady zjevilo. Jako zjevení. Tady už je to vybraný. Dobrý. Tak, 180 a jdeme. Zase error. A nic, tohle asi úplně nemá smysl, já bych tu hru potřeboval momentálně asi celou restartovat. Takže já se s váma rozloučím, kucí. Nevím, kdo z vás tady ještě vydržel nebo nevydržel. Já se s váma rozloučím, mějte se krásně. Já zkusím doběhnout off-stream do té base, kterou bych chtěl obsadit. A něco tam začít budovat, to špa, pa Albinku. A já doufám, že teda jako to načítání bude lepší, protože jako hra to na 10 FPS jako fakt úplně není ideální. Nevím, jestli ta hra jako je stále ve vývoji, to bych kecal. Ale tohle je hrozný. A nevím, proč se to děje. No nic, mějte se krásně, dobrou noc a aloha.